úterý 1. září 2020 byla za přítomnosti primátora města Josefa Bělicí, členů vedení města, řady hostů a také členů rodiny slavnostně zahájena v galerii Kina Centrum výstava fotografií Josefa Pintéra ze života Havířova. Před blížícím se 65. výročím založení Havířova představuje výstava na několika stovkách fotografií město jako živý organismus, plný nadšených a spokojených lidí s jejich každodenními radostmi i starostmi. Někdejší kronikář a dlouholetý reportér havířovského deníku zachytil na svých fotografiích v průběhu posledních 20 let společenské, kulturní i sportovní dění ve městě, konání i průběh jednotlivých akcí a událostí. V posledních letech Josef Pintér úzce spolupracuje s porodnickým oddělením Havířovské nemocnice a veřejnosti představuje na svých fotografiích nově narozené občánky města. Stranou jeho pozornosti a především objektivu jeho fotoaparátu nezůstávají ovšem ani další tradiční a zajímavé akce ve městě. Výstava je otevřena denně od 16 do 22 hodin až do konce září.